Město Brno bylo až do předposledního roku druhé světové války léta ušetřeno leteckých úderů, ale v létě 1944 bylo jen otázkou času, kdy se důležité průmyslové centrum protektorátu objeví v plánech spojeneckého letectva. Vzdušné útoky na centra nacistické válečné výroby byly totiž jedním z jeho hlavních strategických úkolů. V pátek 25. srpna 1944 vzlétlo z jeho italských základen 312 bombardérů B-17 Flying Fortress a B-24 Liberator ze sestavy 5. a 304. bombardovacího křídla americké 15. letecké armády, která za doprovodu 79 stíhaček P-51 Mustang a P-38 Lightning zamířily na jižní a střední Moravu. Vedle závodu zbrojovky Brno, hamburské pobočky firmy Kleckner Flugmotorenbau v Kuřimi a dceřiného závodu vídeňské firmy Flugmotorwerke Ostmark v Lišni měly bombardovat německá vojenská letiště v Prostějově a Brně Slatině. Krátce po 11. hodině přilétlo nad jihovýchodní předměstí Brna ve třech vlnách celkem 159 amerických létajících pevností, které zasáhly tovární objekty líšeňské Ostmarky. Ale mnoho pům bohužel dopadlo také do obytných částí Líšně, Židenic a Slatiny. Celkem bylo na jihomoravskou metropoli svrženo 235 tun bomb, které zničily 82 a poškodily 182 obytných domů, přičemž zahynulo 179 osob, 141 bylo těžce a 132 lehce zraněno. Americké letouny se nad Brnem objevily znovu ve středu 11. října 1944. Toho dne měli napadnout hloubkoví stíhači z 31. stíhací skupiny železniční dopravu a vojenská letiště v Prostějově a v Brně. Při útoku na Slatinském nádraží byl německou protiletadlovou obranou sestřelen jeden P-51B Mustang Miss Betty. Jehož pilot, poručík William Kygins, při dopadu zahynul. Stal se tak jediným americkým vojákem, který v průběhu druhé světové války zahynul při bojové akci na území města Brna. Třetí a zároveň největší americký nálet postihl Brno v pondělí 20. listopadu 1944. Toho dne ráno odstartovalo ze základen v jižní Itálii postupně 476 bombardérů americké 15. letecké armády. Jejich cílem měla být rafinérie pro výrobu syntetického benzínu ve slezském Blechhammeru. Protože však silná přízemní mlha se silnou oblačností nad střední Evropou způsobila první útočné vlně značné potíže, dostali zbývající dva bombardovací svazy rozkaz k útoku na sekundární cíle. Celkem 282 čtyřmotorových letounů tedy zamířilo k Brnu, Břeclavi, Hodonínu, Opavě, Přerovu a Zlínu, aby zde bombardovalo důležité železniční uzly. Krátce před polednem se nad Brnem objevilo 150 létajících pevností B-17 z 5. bombardovacího křídla amerického letectva, které se pokusily zasáhnout brněnské hlavní nádraží. Ve třech vlnách, v 11 hodin 42 minut, v 11 hodin 48 minut a ve 12 hodin a 5 minut, dopadl na historický střed města a některá předměstí, opět Židenice, ale i Černovice, Komárov, Zábrdovice, Horní Hršpice a podobně, zničující koberec zhruba 1500 trhavých bomb, včetně časovaných. Nějakým způsobem bylo poškozeno 1694 domů a na 5000 Brňanů se ocitlo bez střechy nad hlavou. Listopadový nálet si ovšem hlavně vyžádal 389 obětí. Dalším 107 osobám způsobil těžká a 154 lehká zranění. Naposledy se americké letouny objevily nad Brnem v úterý 19. prosince 1944, když několik bombardérů odhodilo nad středem města 9 bomb. Materiální škody byly minimální a zranění utrpěl jediný člověk. Občas se uvádí, že po skončení války se Američané za tento náhradní nálet omluvili. Doloženou skutečností zůstává,
že se v novinách Čin z 6. února 1948 objevil článek s titulkem Proč bylo bombardováno Brno. Ředitel Otakar Šimek z Brna se nedávno před válkou vydal do Spojených států severoamerických, aby tam zkusil štěstí self-made mana. Za 4 léta prošel mnoha povoláními v různých městech na pobřeží Pacifiku a projel mnoha americkými státy. Do vlasti se vrátil s dobrou znalostí amerických poměrů a jejich vývoj nepřestával od té doby soustavně sledovat. V americkém týdeníku Time z 1. prosince 1947 jej zaujal na první stránce dopis paní Gertrudy Harleyové z malého města na nejzápadnějším konci prérií pod skalistými horami. Jimiž kdysi projížděl. Neznámá Američanka líčila v tomto dopisu poměry ve Spojených státech se vzácnou otevřeností. Za to jí ředitel Šimek písemně poděkoval. Za několik dní dostal od paní Gertrudy Harleyové leteckou poštou dopis, který obsahoval tuto doušku. Můj syn mne žádá, abych vám tlumočila jeho upřímnou omluvu. Právě asi před 3 lety schazoval bomby na Brno z bombardéru B-17. Ředitel Šimek pod dojmem tohoto překvapujícího sdělení napsal do Ameriky znovu. V tomto dopise ocenil prostou omluvu bývalého amerického vojáka jako krásný skutek a požádal syna paní Harleyové, aby mu sdělil vše, nač se ještě z tragického náletu na Brno pamatuje. Leteckou poštou dostal pak 26. ledna 1948 tento dopis. Milý pane Šimku, v zimě 1944 jsem byl pilotem ve skupině 4 motorových bombardérů na základně poblíž Foggie v Itálii. V této době jsem byl zaměstnán spolu s ostatními bombardováním průmyslových středisk střední a jihovýchodní Evropy. Jsem si vědom toho, že jsem touto činností zabil mnoho lidí, kteří byli našimi přáteli, ale doufám, že to, co jsme tehdy provedli nepříteli, urychlilo o mnoho osvobození vašich měst. Převyšovali-li škody, které jsme způsobili Němcům, hrůzu a utrpení, kterou jsme způsobili sami svým přátelům, nedovedu posoudit. Na to snad odpovíte lépe sám. Povím vám nyní, jak se stalo, že jsme 20. listopadu 1944 bombardovali Brno. Byli-li jste bombardováni jindy, stalo se to za podobných okolností. Pokoušeli jsme se tehdy zničit továrnu na syntetický benzín v Blochameru. Tehdy to bylo v Německu, nyní tuším v Polsku. Je to místo na východním břehu řeky Odry, jeho východně od Vratislavy. Z naší základny to byl velmi dlouhý výlet a cesta byla velmi účinně bráněna. Náš velitel nám zpravidla udal hlavní cíl náletu a zároveň několik cílů podružných, které měly být napadeny, kdybychom z nějaké příčiny nemohli dosáhnout cíle hlavního. Město Brno bylo tehdy vždy označováno za jeden z podružných cílů. Nemohu si dnes již dobře vzpomenout, co jsme měli v Brně napadnout, ale myslím, že to bylo nádraží. Tehdy jsme se zabývali výlučně rafinériemi a nádražími. Dne 20. listopadu 1944 mířila 97. bombardovací skupina, k níž jsem náležel, přímo na Blechhammer. Když jsme přiletěli nad Československo, narazili jsme pod námi na hustou mlhu a nad námi byla druhá vrstva mlhy. Cestou na sever se vrstva mraků nad námi snížila. Pokoušeli jsme se prorazit i stoupáním, ale byla tak silná, že jsme ji nepronikli, aniž bychom se vydávali v nebezpečí rozptýlení našich formací. Proto jsme opět sestoupili a letěli pod ní. Poněvadž tam tehdy němečtí stíhači byli velmi nepříjemní, přivolávali bychom pouze na sebe neštěstí, kdybychom se roztrhli. Když jsme téměř doletěli nad svůj cíl, náš velitel, nemohu se dnes upamatovat, kdo nám tehdy velel, rozhodl, že nemůžeme bombardovat Blechhammer z tak malé výšky a rozhodl se vrátit se a bombardovat místo toho Brno. Nespomínám si, zda bylo Brno chráněno, ale nepamatuji se na jediný obláček granátu na nebi, když jsme schodili pumy do mraků pod námi a vraceli se na naši základnu. Nevím, jak přesné bylo naše míření pum podle radaru. Jako pilot jsem zaměřovací přístroj nikdy neobsluhoval. Obyčejně, když jsme schodili pumy, učinili jsme snímky a tak se mohli přesvědčit, kde naše pumy vybuchly. Ale když se bombardovalo s pomocí radaru, brali snímky dodatečně pozorovací letci a škoda se zjišťovala srovnáním dřívějších snímků s pozdějšími. Ale my jsme se v takovém případě nedověděli, jak jsme se strefili.
Já sám jsem nikdy nedůvěřoval přesnosti radarového bombardování a vím, že četní moji druhové byli stejného názoru. V Evropě ovšem byla pásma, kde jsme nesměli bombardovat jinak než za plné viditelnosti a orientace. To bylo tam, kde byli v činnosti partizáni. Dále také poblíž front, kde postupovala naše vlastní armáda nebo naši spojenci. Také v Československu byla taková pásma, ale Brno mezi nimi nebylo. A raněný americký pilot ze stíhačky, který v Brně řekl, že jsme se dotazovali své základny, máme-li bombardovat Brno, které bylo skryto v mlze, byl na omylu. Poněvadž nebyl členem bombardovací jednotky, nemohl tedy vědět, jak tyto jednotky operují. Vaše město bylo pevně určeno jako vedlejší, náhradní cíl naším štábem v Itálii a o jeho bombardování rozhodl samostatně vedoucí důstojník, který velel naší bombardovací skupině. Mnozí z nás považovali toto rozhodnutí za pochybené. Dlouho jsme debatovali o tom, zda jsme měli či neměli bombardovat Blehammer z kterékoliv výšky. Jiná skupina, a to číslo 463, bombardovala téhož dne Blehammer a ačkoliv nezpůsobila mnoho škod rafinérii, ztratila několik bombardérů i s mužstvem. Nemohla se totiž dostat nad 17 000 stop, kde už německé protiletadlové dělostřelectvo nebylo účinné. Já sám jsem tehdy neprovedl mnoho náletů a byl jsem proto zklamán, že jsme Blehammer nenapadli. Ale později, když jsem byl několikrát blízko smrti, byl bych se býval rozhodl právě tak, jako náš velitel dne 20. listopadu 1944. Opravdu nevím, zda náš tehdejší nálet na Brno byl destruktivní nebo demonstrativní povahy. Cílem amerického letectva v Evropě nebylo nikdy bombardovat obyvatelstvo. To nám připomínali tehdy každého dne. Kdykoliv jsme podnikali útok, platil určitému průmyslovému cíli. Jestliže jsme tento cíl nezasáhli, stalo se tak naší vinou, nedokonalým zařízením anebo rušením nepřítele. Tehdy jsme se poctivě snažili zničit v Evropě nacismus. Cítím opravdu hlubokou lítost nad utrpením a škodami, jich jsem se onoho dne účastnil. Doufám, že budete tlumočit mé upřímné pozdravy, přátelství a lásky každému občanu města Brna, kterého znáte. Připomeňte si, že Franklin Delano Roosevelt byl prezidentem této země přes 12 let s opozicí téměř všech novin a týdeníků proti sobě. S upřímným pozdravem váš Thomas Hardley. Tak tedy došlo k tomu, že se Brňané dovídají poprvé od jednoho z účastníků americké bombardovací skupiny, jak to bylo doopravdy onoho osudného mlhavého poledne v listopadu 1944 a proč na ně hustou mlhou dopadly americké pumy, které jim odňaly mnoho známých nebo drahých a které navždy zanechaly jizvy jak v jejich srdcích, tak v jejich městě. Nutno jistě také ocenit, že je to výsledek soukromé korespondence dvou zcela neznámých lidí mezi Brnem a malým zapadlým městem na americkém západě, kde se všichni znají tak, že první dopis ředitele Šimka nepotřeboval ani přesné adresy, aby byl doručen. V době, kdy se svět po nejkrutější válce stále více rozděluje na dva tábory, je vzácný každý projev stejné myšlenky a solidarity lidí. Třeba je dělí oceány.